Já vás všichni vítám, ahoj, uh, u dalšího rozhovoru. Uh, vítám u mě ve studiu Pavla Zavadila. Ahoj. Ahoj Lukáši. <laughs> Jsem rád, že jsi tady vážil cestu z Prahy, takže zatím si host, který to měl nejdál ke mně. O to víc si cením, že si uvážil tak dlouhou cestu. Já děkuji za pozvání <laughs> do Meky Českého odpadlictví. <laughs> Meka Českého odpadlictví. E, no, asi na tom něco bude, protože e, jsi vlastně můj čtvrtý host a doufám, že teda bude diváky zajímat, s čím si přišel nebo s jakým příběhem si přišel, protože já tě trochu znám. Sice vidíme se poprvé osobně. Je to tak ale trošku tě znám i protože vlastně píšeš blogy a protože jsme byli v kontaktu přes sociální sítě. Takže myslím si, že máš to říct. Byl jsi, byl jsi vlastně v organizaci světku mnohem déle než já. Mnohem déle než já, takže máš věc, větší zkušenosti a můžeš teda se představit. Dobře. Tak... Jak, jak to začalo? Jak to, jak, jak to ty, začalo? Jak to začalo, no? <laughs> Prosím tě, no tak uh... Já jsem vlastně v tom strávil přes 40 let života. Že? Jako, když se to tak vezmu, když uh -huh. jsem tomu jako opravdu věřil a protože jsem v tom vyrost, a v zásadě jsem si to dokázal sám sobě vyargumentovat a uh, jako. Prostě jsem tomu věřil. Uh -huh. A ten důvod, proč jsem pak jako odešel, nebyl, nebyly nějaký teologický naukový záležitosti. Uh -huh. Protože uh, to už i v tuhle chvíli mě v podstatě nezajímá, ale spíš ta praxe, jako jo, že ty lidi vlastně ten způsob, jakým, jak třeba jednají jako některý představitelé mm -hmm. té skupiny, tak to pro mě byl docela jako zásadní uh, zásadní takže nějaké bod. jednání, jako jo? No, no, no. no, no. Mm -hmm. Ze strany třeba krajských dozorců, mm -hmm. nebo prostě jako takhle. Uh, ještě než se teda dostaneme k tomu, jako proč si odešel, tak uh, Vlastně, co si vlastně tam zažil v té organizaci, nebo kam se až dostal. Protože tam je to nějaká pyramida, že jo? Tak. Uh... Uh, pyramida mě nikdy o Pyramidu nešlo, jo. Ani o ty, <laughs> jako <laughs> o ty frčky tam vůbec jasné, mi nešlo. Spíš to bylo takový, že vždycky to přišlo a já jsem z toho byl jako překvapený. A v podstatě jsem to ani nějak vnitřně moc nechtěl, nebo jsem z jako jsem o to neusiloval jako, no, vůbec. Ale zase můžeš to nějak uh, díky tomu, kam se dostal, zhodnotit? Zevnitř trošku více více víc. Ze vnitř, určitě, to určitě, no. no. Proto no. jsem se jako na to ptal. Prosím tě, no tak uh, byl jsem dokonce starší jmenovaný někdy v 26 letech, což bylo prostě, myslím si, že to odpovídá i tomu, odporuje tomu slovu starší. 26 a, a starší, to je prostě jo, jo, jo. něco, co moc nejde dohromady, si myslím. Ale jako chtěl jsem to dělat, tehdy jsem to i bral tak, že vlastně to je jmenování svatým duchem, takže vlastně člověk si říkal, co já jsem, abych jako o tom rozhodoval. No tak když to tak ostatní posoudili a jako chce to, chce to Bůh, že jo, tak, tak asi to budu dělat. Ale na druhou stranu... Myslím si, že jako pokud toto usiluje někdo jako upřímně a chce lidem pomáhat, tak ať si, ať si to dobře rozmyslí, je to opravdu hodně jako energeticky náročná záležitost. Uh -huh. I vyčerpávající, protože třeba řeší s lidmi jejich problémy, prožíváš to s nimi a stojí tě to hodně, hodně tvý vnitřní energie. Není to jenom o tom někde stát na stupínku a připadat si důležitý, že rozhoduješ. Jo? Uh -huh. To je jako opravdu uh -huh. ne. Ne, samozřejmě, třeba možná jsou jako tací, kteří to mají opravdu jako, jako ego a dělá jim to dobře, že, že jako jsou něco, ale mm -hmm. myslím si, že většina starších, co jsem znal, tak to jako chce dělat upřímně. Mm -hmm. Ale ten zásadní problém, který je, že oni nemají moc volné ruce. Oni musí dodržovat ty dopisy, ty uh, doktríny, prostě když řeší třeba nějaký ty vážnější případy, no tak se musí držet ty knížky. Jo, tam nejde jako uhnout, jo, takže ono jako... O té knížce už jsme tady asi někdy mluvili, ale můžeš, můžeš to zapakovat. Jo, je to jako kniha kniž. pro, pro starší, teď se zase jmenuje jinak, jmenovala se Paste, Boží stádo, teď mm -hmm. se jmenuje, myslím, trošku jinak. Je to v podstatě... Uh, uh, je to takový a pracovní publikace, ale je tam, jsou tam do, jako rozepsaný dost jako konkrétní postupy. Ale běžný členové se k ní nedostanou. Běžný č, člen se k ní nemá, nesmí dostat. Nesmí, Myslím že si, nezá. že dneska už na internetu se seženeš všecko ve všech jazycích v podstatě. Ale v na stránkách, které jsou zakázané také. Pro tak, <laughs> tak, Pro všechny svědky. Tak. Tak se říci, no. no, Tam se ženeš dopisy vlastně v angličtině ještě nejsou v češtině, že jo, kolikrát. Mhm. Takže takhle to funguje, no. Mm, takže já jsem byl starší, dokonce jsem byl, byl jsem průkopník, tím to začalo, mm -hmm. jo, že jako já jsem jako chtěl něco dělat jako pro tuhle dobrou věc. Jsem to považoval za to, že opravdu jde o životy lidí, mm -hmm. a takže jsem byl asi deset let pravidelný průkopník, vlastně jsem začínal v době, kdy to bylo ještě za 90, takže to, mm -hmm. to takže se než... nedá srovnat s dnešníma, jako. <laughs> to jsem <laughs> ještě nebyl na světě, no. Ale jo, byl. Ne? 91. <laughs> <laughs> tak To no, <vždy>, <laughs> to <laughs> je No, takže pak jsem se stal teda starším, dokonce jsem byl na té škole služebního vzdělávání, takže to, byl dvouměsíční vlastně jako taky kurz takový pro starší, který pak má jako společnost používat a tak dále. To už dneska nefunguje, dneska už je to i pro, pro svobodný, i pro páry, i pro sestry dokonce. Tak oni se snaží prostě vycucat z každého úplně max, dá se říct kdybych řekl, jakoby ty energie toho času. Kdo se, kdo se dá k dispozici, tak, tak těch možností je tolik, že opravdu, a když si to neuhlídáš, tak opravdu se rozdáš, jako mm -hmm. to, to, se, to se stává a no. mně se to taky stalo vlastně de facto, no. No vlastně veškeré ty sjezdy a takhle jsou vlastně jedna velká motivace pro to, aby ti lidi uh, se prostě začali školit a dělali víc a víc Takže vlastně. mm -hmm. já jsem to aspoň tak cítil, že já jsem měl pocit, že dělám stále jako málo. Jo, že... Uh, já i v dobách, kdy jsem, uh, já už si to dneska nedovedu představit, že bych nastoupil do takového kolotoče mm -hmm. aktivit, ale uh, i tehdy jsem si myslel, že nedělám všechno, co bych měl dělat. Mm -hmm. I přesto, že si jo, opravdu, já byl jsem byl. A byl jsem těžce v Červených číslech, jako jo. Jasné, jasné. Takže uh, to prostě tak je. to Budí v lidech pocit nedostatečnosti, pocit viny v podstatě, mm -hmm. že jo, to je taková asi forma hodně silná v tom křesťanství i obecně jako motivace lidí, protože pocit viny za nějaký hříchy, mm. za to jsem hříšnej, vlastně, že tady vůbec jsem, tak už jako jsem hříšnej člověk, tak už vlastně <laughs> mám co, mám co splácet, že jo? a to je taková, taková, motivace, která vůbec není jako z nějakého jako psychologického hlediska správná pro člověka, jako jo? z pocitu viny nic dobrýho nevzniká. Uh, jako starší, uh, říkáš teda, že jsi byl ve 26 6 letech, Uh, to změl už rodinu ve 26 letech? Ne, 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 ne. až později. No, no, no. No, no, A potom vlastně, jak jsi byl, jsi byl svobodný, potom jsi měl rodinu a starší si byl teda jak dlouho od těch 26 let? Hm, hmm. Zhruba, nemusíš to přímo počítat jako, ale... Necelých 20, když to tak odhadnu. 20 let. No, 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 Takže potom i když jsi měl rodinu, tak si měl, hmm. tak si byl vlastně starší. A... Dá se říci, že to mělo nějaký negativní vliv. Uh, neříkám, že to bylo jenom staršováním, ale jako psychicky to mělo velmi negativní vliv. Já jsem pak byl, asi tam jsem zašel takovou jako, takový docela velký propad životní, jsem jako vnitřně vyhořel. Mm -hmm. Bylo to i, i práce byla jako náročná mm -hmm. a do toho jsem dělal všechny tyhle aktivity, kol, i, i o víkendech často. Mm -hmm. A já jsem opravdu jako regulérně vyhořel, takže jako deprese, nespavost, asi tři čtvrtě roku jsem v podstatě. Nespal normálně, spal jsem pár hodin denně, protože jsem se zbudil v jednu ve dvě v noci a prostě. Juhy, juhy. A, takže to opravdu pak, mě to donutilo jít, teda opravdu si pro prášky, pro antidepresiva. A to byl, se bavíme, o které době? Ještě? Jsi byl starší? A, to jsem byl starší a juhy, to už je juhy. tak, jako dejme tomu 15 let zpátky. Juhy, juhy. Jo. Takže neříkám, že to bylo jenom tím, ale určitě to k tomu přispělo, Jestli. protože ten stres je tam velký. Jo pro takové lidi, kteří třeba svědky nebyli, tak bys mohl jenom třeba zmínit, udělat takový seznam věcí, protože jako 20 let starší si musel teda dělat nějaké věci, jo? takže od, od, od služby po zhromáždění, jo. Zkus teďkom vlastně jen tak od pasu střílet od pondělí do neděle, co si musel dělat. Dobře, pondělí, jo. Většinou úterý byly schromáždění nebo středy, já už to teď úplně přesně nedám, jo. takže teď, no. nebo středá, no. na každém programu uh, jsem měl nějaký program většinou, jo. dokonce bylo doba, kdy jsme byli jenom tři starší, mm -hmm. takže třeba těch bylo víc, jo. jsme se tam o to střídali, teď uh, se papirací, příprava ne? na ten uh, na Jak program. Jak zhruba? Mm, jako pak už se to naučíš dělat efektivně, ne? tak třeba půl hodiny, hodina. Jo. ale Ty jsi fakt takhle krátce přidal na nějaký proslov? No určitě to nemůžeš u toho trávit hodiny, protože no, to by no. prostě nešlo. Že jo? Mm. Uh, potom prostě máš uh, správně mít osobní studium, číst si mm. to byly období, kdy se mi to dařilo, někdy nedařilo, mm. ale jako úplně jsem k tomu nikdy jako si to nenaučil. Mm. Uh, pak máš službu, která minimálně jednu, jedna, dvě schůzky v týdnu, že jo? No, že Zborová, služky, skupinová, musíš, že jo? no, no, no. Mm. Uh, Mělo by být rodinný studium, to nám teda taky nějak moc nešlo. Uh, o víkendu teda máš nějakou tu schůzku, plus ty, tam musíš tam nadpřespat do toho týdne, většinou ještě nějaký ty pastýřský návštěvy, jednou za třeba tři neděle, dvě, čtrnáct dní. Když je něco potřeba řešit, no tak samozřejmě jsou ty neplánované schůzky starších. Právní výbory třeba, že jo. No, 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 dále, ale, ten, ale, ten... I, ale i kolikrát ty hloupé věci s provozem sálu, jo, ono mm -hmm. to nejsou, jenom ty starší, že se furt někde tam raději, oni často řeší úplný jako technické hlouposti, který jenom zabíraj čas, ale prostě je to administrativa. Tak prostě je potřeba něco odboď se rychle poslat, přijde dopis a musíš jí to poslat. No. Takže jako nároky na čas jsou to veliký. No. Pak neděle program, teď mm -hmm. někdy ty přednášky že jo, a tak mm -hmm. dále. No. Takže kolik času si měl na sebe? Jakože fakt na věci, které tě... Já jsem si ho vždycky nějak dokázal udělat, jo, jo ale... To, jo. Uh, za cenu toho, že jsem to pak jindy zase doháněl třeba, mm -hmm. nebo někde ošulil a mm -hmm, tak, mm -hmm. no. to prostě tak je. Jaké jak, jak jsi měl zaměstnání jakoby v té době? Já byl uh, živnostník, takže já jsem měl, dělal jsem nějakého obchodního zástupce Takže jsi něčím. se to sám svůj čas? To byla velká výhoda, no, no. Tak to jo. ale tak to pak, jo. pak už... To začalo být trošku jiný, ty poměry v té firmě, no a už, už tam ty nároky na čas byly extrémně veliký. Mm -hmm. To bylo někdy třeba 10-11 hodin, jsem se vracel třeba v 6 večer, že jo, nebo tak a to byl bylo fakt hodně náročné. A to byla těma pak ta doba, kdy... To byla ta doba, prostě, kdy už jo, jako to jsem toho, chápu, musel něco změnit. <laughs> no protože vlastně ta organizace, ona tě vlastně neustále nabádá k tomu, aby si ten čas práci co nejvíc ořezal, že jo, aby, aby, si, aby, aby mohl pracovat pro tu organizaci, že? Přesně tak, ale potřebuješ uživit rodinu, potřebuješ no. zaplatit hypotéku, že jo? a tak dál. A ono to nejde jako úplně no. jako... No. Úplně tak jednoduše, no. No. Byl jsi někdy na právním výboru? No, to je otázka. <laughs> soudní procesu, který jste třeba mohli vidět na, mů, na, na mém kanále, se mnou byl jsem to takový no. soudní proces, no. tak kolik lidí, jakoby, nebo na kolika vyloučeních se spodílel? <laughs> Člověče docela jo, bohužel <laughs> jo, no. Dost lidí se vrátilo zase pak zpátky, uh -huh. teď nevím, uh -huh. jestli je to dobře nebo špatně, uh -huh. uh, jo, prostě starší dříve či později je to čeká, no, oni uh -huh. se tak snaží střídat, většinou se do toho nikdo nehrne, uh -huh. jako jo, ale prostě musí to proběhnout, no, když něco takového. Já třeba doufám, že jednou tady bude sedět starší, který mě vyloučil jako, jo, jenom jeden z těch osmi nebo tak. tak. Kdo ví, to prostě nikdy super, nevíš. Jo? A, to bylo super. Já prvě, právě na tom uh, si uvědomuju, že uh, já jsem byl v pozici těch, který jako soudili že jo? v podstatě i za to odpadlíctví byl schopný jako vysou, vyloučit tehdy. A vlastně dneska to vidím to bylo, úplně jinak. Skoro, no. No? Mohl z je vyloučit všechny a byl by, byl by klid. <laughs> Můžete tam zůstat sám. To už někdo říkal, že jo. Těm kacířům, že. Ať, ať je všechny popravějí, že si to v nebi přeberou. <laughs> tak to ne, to, to je cestný. No a jako takhle, za odpadlictví si někoho jakoby vyloučil? Zrovna člověče, nevím, myslím, že za odpadlictví ne. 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 Takže spíše nějaké vztahové problémy. Taky všechno ne, nekončí od, vyloučením, že jo, všechny ty právní jasne, výbory. Jasne, za tu dobu teda, říkáš, 20 let si byl starší, takže jsi tam byl hluboko, dost hluboko a dost dlouho. Tak jak se to stalo teda, že už tam nejsi? Poměrně se s tím jako vypořádal, rychle. Mm. V podstatě uh, i v těch radách starších se stává to, co třeba ve firmách, že jsou lidi, kteří se tam tlačejí. Mm -hmm. A pak tam jde trošku i o, e, o nějakou moc. Jo. Je, to, je to smutný, ale je to tak. V naší radě starších to tehdy tak nějak bylo. Aspoň já jsem to tak vnímal. A e, v podstatě došlo i k takovému jako vnitřnímu takový dva, dejme tomu, dva tábory. Duchovnější a možná víc poslušné organizaci. My jsme moc, e, spíš jsem vždycky byl pro to, jakoby pro nějakou tu lidskost nebo používání nějaký Oni tomu říkali rozlišovací schopnost. Ale prostě používat rozum, cit, srdce. To mi bylo blízké na tom křesťanství. A e, takové to druhé křídlo šlo těžce po těch pravidlech a po těch předpisech, které teď z vedoucího sboru byly a no. tak dále. Takže v tom jsme si jako nějak nerozuměli. Pak krajský dozorce nějakým způsobem zakročil. Takže jsem položil úřad, budu mluvit za sebe. A On tam použil v té zprávě závěrečný, nějak to dal do souvislosti s odpadlickým myšlením, v mm -hmm. ten můj postoj. A já jsem tehdy byl jako docela netknutý nějakým franzem, a to já to nečet, fakt jsem opravdu mm -hmm. nečet franze. Mm -hmm. Občas jsem viděl, že existují ty stránky strážená víš, a tak, nebo jsem na něco kouknul, ale jako vždycky jsem si to jako v sobě dokázal jako nějak srovnat a nikdy jsem jako to odpad lidství neskoumal. A mě to tehdy tak naštvalo, protože jsem to cítil jako nespravedlnost, že jsem si řekl, já na to musím jako, když jsem teda ten odpadlík, tak aspoň musím vědět, co jsem, jako. takže jsem si stáhl toho franze, krizi svědomí a musím říct, že jako opravdu během jedné noci, kdy jsem jako přečet půlku té knihy, tak se ve mně jako něco zlomilo a pochopil jsem, že už není cesty zpátky, jako, že... takže já jsem byl jako odvolený jako starší, ale Teprve to probouzení začalo až potom. Až potom, co vlastně mě ten krajský dozorce vlastně pomohl v Uvozovkách. Uh -huh, uh -huh. Protože já díky tomu jsem začal si to znovu zkoumat, hledat si zdroje jinde, ne v naší literatuře v Uvozovkách. A prostě úplně se změnily moje názory. Zjistil jsem, že spousta z toho je opravdu jako nepravda. T to z toho učení. Jo. Uh -huh. Takže asi tak? Takže, ho, takže říká, že nejvíc tě nalobila ta knížka od Franze. Když jsem pochopil, já jsem si myslel, že uh, tam nahoře, tam aspoň ten boží duch je, že oni opravdu dělají ty rozhodnutí, jakože mají opravdu to vedení nějaký. A jsem si říkal, no tak Bůh to připouští, že jo? Taky to si tak ty křesťani říkají, Bůh to z nějakého důvodu připouští a v pravý čas jako zasáhne, no nezasáhne. Uh, ale když tam Franz popisuje, že ta atmosféra ve vedoucím zboru je úplně stejná jak v našem, <laughs> že tam je taky nejednota a úplně světský myšlení, jako obyčejný myšlení, tak to pro mě ztratilo to kouzlo, okamžitě se to jako zbořilo. Pochop, i ty i ty různé přístupy jako k tomu, jak k tomu 75. roku, jak se stavěli, že jo? nebo ten dvojí metr na, já nevím, řešení těch problémů. S nějakýma těma uh, průkazama politický strany v Mexiku a pak bylo něco v Africe, že jo? v Mexiku to procházelo a v Africe je nechávali za to umírat. Jo? Jako, slyšel, no. můžeš tom já, já to v hlavě úplně nemám, to bych já chtěl to, si ne? vyhledat, ale to byly takové věci, které ve mně jako zbudily jako úplně jasně to znám. Mhm. Já to znám tady z, tý, naší, z toho našeho malého dvoričku tady v Čechách, že to je opravdu lidská jako tam ten lidský faktor je. A když jsem pochopil teda, že, že to tak je i v tom vedoucím sboru svatým, no tak v e, tu ránu to pro mě ztratilo autoritu. Jo. Prostě považuje za úplně normální lidi, kteří nemají žádný extra vedení. A je to i vidět teď v poslední době z jejich jako, e, kroků, které jsou vynucený vnějším světem. To, že upravili něco o krvi nebo něco upravili o tom, ty postupy s tím zneužíváním dětí, když k tomu dojde, no tak to zase bylo jenom natlak, že jo, natlak soudců. Oni byli no. Tak, no. Takže to není nové světlo, to je reakce na vnější svět, že jo. Přesně tak, no. no. A tak ono i tím vlastně, že uh, začali vystupovat veřejně, jo? protože já si vlastně tak vzpomínám, nevím, do roku 2010, 2012 možná, já jsem vlastně nevěděl ani, jak členové vedoucího sboru vypadají. Pravda. Proto taky to bylo v takovém zahalení v tom no, oparu toho no, z té svatosti, no, že jo? No, no. Nikdo nevěděl, kdo to je, že jo? Přesně no. tak. Vejřil z vlastně otrok. Já jsem vlastně na, na seděl, ale nevěděl jsem, kdo to je pořádně. Jo? Možná byly ještě nějaké tehdy videokazety, jo? Nebo možná už nějaké DVDčka, kde už jako nějakci byli, jo? Ale teďkom prostě jsou všude. Jako zapneš si stránky a ty prostě víš prostě, kde to je, jo? A to si myslím, že neudělalo moc dobrotu, protože někteří vlastně se vyjadřují dost neomaleně, dost neomaleně je slabé slovo. Jo? Myslím si, že se do, prostě vyjadřují i někdy sektářsky, což jim vlastně nepomohlo. A takovou tu tajemnost hodně jako zničilo. Jo? A zase, jo, já, když, já už na to nekoukám na ty videa, jo? ale když jsem na to ještě koukal, tam fakt já z toho necítím nějakou nějakou velkou duchovnost. Jako t... Spíše strojenost, asi ne. Takovou. Tak možná někteří to přehrávají, že jo, no. víme, kteří, no. ale, ale je to. Mm, je to přijde úplně normální, jako vedení nějakého e, zájmového spolku, klidně. Ano, jo. Ano, ano, ano. Ne úplně firmy, to je trošku něco jiného, ale nějaký takový zájmový organizace, nějaký běžný, běžný předsedové něčeho, jo, ale jako ne, nevím v tom nic, jako v čem by extrémně přispívali světu kráji. Jo, jako mm -hmm. to. Mm -hmm. Protože jsi tam byl teda tak dlouhou dobu jo, a teď se bavíme teda o tom, jak, jak, jaká změna proběhla zhruba na 10 let zpátky, že se vlastně nastartovaly jejich stránky a začaly hodně jako působit na lidi skrz internet. Uh, tak přece jenom, jak dlouho teda si vlastně byl u světku, kromě toho staršování, když jsi říkal, starší si byl 20 let, ty jsi tam vyrůstal, hmm. u světku si byl jako jakoby jo, jo. i... Od malička ještě vlastně za, za předchozí režimu, že jo. Takže uh -huh. ještě vlastně v době kdy to bylo zakázané. Takže když ještě to bylo zakázané, tak ty si už jako. Byl jsem křtěný ještě ve vaně. Byl jsi křtěný, ve vaně. Já, takže to byl rok 87 nebo 8. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Jak bys to zhodnotil uh -huh. uh, tu já tomu říkám prostě sekta, e, za tu dobu teda, co jsi zažil, jo? Jako, ty zažil vlastně období zákazu a teď to období toho absolutně internetového jako vlivu. To změna. <laughs> Je to stejná organizace, jako to má třeba před 30 lety? Úplně jiná. Uplně jo, jiná. Úplně jiná, samozřejmě. Jo. Ono je to takový, mám v tom takový smíšený dojmy, jo? Já na to mám dobré vzpomínky, vlastně, jo? Zažil jsem tam spoustu pěkných věcí, protože prostě vlastně svoje kamarády a prostě všechny zážitky jsem měl nějak spojený s lidma z té organizace. Ale taky to bylo prakticky jako vyžadované. Tak, tak, že jo? Že jo? Člověk se moc s tím světem neměl jako správně dávat do kontaktu. Já ty lidi mám vlastně rád, proti ním vůbec nic nemám. Opravdu 95% z nich do dneška mám rád. Jsou výjimky, ale je to tak. Ale myslím si zpětně, když bych to zhodnotil, ten život, tak je to velký omyl. Je to velký omyl. Je to umělá bublina, v si uh, to člověka opravdu špatně nastavuje vnitřně. A to je to asi to hlavní, co mě vlastně. Uh, já si stejně myslím, že jedna věc bylo toho, nějaký ten zážitky té reality v tom uh, provozu té společnosti mm -hmm. náboženský, taková ta desiluze, tak to byla jedna věc, která mi jako pomohla k tomu probuzení. A ta druhá byla, že mě k tomu dovedlo vlastní tělo v podstatě, jo? Mm -hmm. Protože ta psychika a prostě jiný projevy tělo prostě se bránilo, jako na způsob života, který nebyl pro život, jo? Mm -hmm. A já jsem díky tomu začal prostě navštěvovat nejdřív psychiatra, a pak ty prášky si myslím, že nejsou úplně řešení. Takže pak jsem i získal odvahu zkusit psychologa. A on pak postupně člověk začne jakoby se opravdu dívat do toho zrcadla a té pravdě do tváře. A to skutečný té pravdě o tom, co dopravdy jako prožívám, jaký jsou mý pocity a tak dál. A pro mě nejdůležitější asi bylo to, že já jsem přišel na to, že pro mě není psychicky zdravý způsob života být u svědků. Že to je škodlivý mnoha věcech do dneška si to předělávám v sobě. Jo. A to mi přijde, že je asi to nejdůležitější, jako i to je hlavní důvod, proč jsem třeba jak se si zmínil, že jsem začal psát ten blog. Tak to byl hlavní důvod, protože uh, bych chtěl pomoct těm lidem, kteří jsou v tom třeba jako nějakým způsobem dezorientovaný, mají opravdu problémy, a vím, že jich je hodně <laughs> mezi světkama. A nebo se jako probouzejí, mají v sobě nějaké otázky teprve. Já bych pro tyhle lidi alespoň tu zkušenost jako chtěl předat. Ty, co tomu věřej, ať si tomu věřej. Jako já to v opravdu dnesní době už neřeším, pro mě to není důležitý, nějaký nauky a tyhle ty věci. Věřím, že to je lež v mnoha ohledech, a kdo, kdo ještě pořád věří, že od roku 1914 nějaké generace se něčeho dožijou, tak ať si tomu věří. <laughs> I na tu Bibli se dívám dneska už jinak a vůbec i na myšlenku Boha a tak dál, ale to už mě nějak netrápí, že si věřej těmhle věcem, ale trápí mě, že to ubližuje. A to je hlavní důvod, proč třeba se mi souhlasil s tím, s tímhle rozhovorem nebo proč je píšu ten blog. Protože si myslím, že ty lidi potřebují pomoc. Ty některý, který se probouzejí nebo nějakým způsobem se odsnou v té pasti, co jsem byl no. tehdy a Já jsem nevěděl, jak zní. No. no pravda je dá, že jako já jsem to tak nevnímal, dokud jsem svědek byl, až jsem pak odešel a začal jsem to, začal jsem vlastně natáčet a začali se mi ozývat lidi. Dobrá slivovice. <laughs> ne, to je magnézia. <laughs> začali se mi prostě ty, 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 zkušenosti kumulovat, protože jsem se fakt dostal, by rozšířil jsem svoje obzory díky spoustu lidem, kteří se se mi ozvali, tak jsem vlastně zjistil, že jako tam hodně lidí mají psychické problémy. A ne by lidé, kteří tam jsou takový jakoby někde na okraji, ale fakt by třeba i ti starší, jo? Nebo, ti, nebo průkopníci, jo? že fakt nahánějí jako ty věci někde jinde a potom škodí si vlastně, nebo je to na úkol zdraví, že jo a psychické problémy můžou se vyřešit, a taky nemusí, a když se nevyřeší, tak to může končit i tragicky. A to I jsem tak. vlastně zjistil, že jako mezi svědky jako je docela dost lidí, kteří si sáhnou na život. Pak se dostali do té, do té fáze, že byli schopni ukončit ten život. Jo? A věřili prostě organizaci, jo? věřili, že prostě to je špatný, protože vlastně ta organizace dle svědku je to hřích, jakoby, jo? sáhnout si na život ale byli schopni to udělat, protože fakt už byli v takové pasti a nevěděli už, jak s ní ven, že tohle to bylo jako nej, nej, nejschudnější cestu. No. Jo, říkáš to přesně, no. Taky vím o některých případech tam zase z našeho okraje a Aha. někdy se nevědělo, někdy se v úvozovkách špitalo něco. Každopádně to je, mm, to je hodně špatný, no, si myslím. No. To prostředí toho tlaku na člověka, viny, mm, Ono se to týká i určitých oblastí, že jo? Který to, k ta Bible vlastně to i učí, takže se z toho nedá moc uhnout. Uh -huh. Jo, třeba nějaká, tak oni to řeší i katolíci a vůbec všichni křesťanství dneska, že jo? Jaký tolerance třeba k těm sexuálním menšinám. Uh -huh, uh -huh. Uh, prostě myslím si, že tyhle lidi, kteří prostě zjistí, že mají jinou orientaci, to musí mít strašně těžký. Jo. Že opravdu, buď to teda nějak se zapírají celý život, otázka je, jestli to vůbec jde, že jo? Uh, a myslím si, že to může být docela častá příčina i mm. sebevražd. Mm. Teď bylo, že jo, v té Americe bylo to video, točil Lloyd Evans mm. s tou příbuznou brat Stefana Leta, že jo, kde, kde ten, myslím, že to byl synovec, nevím, jestli to říkám přesně. Já jsem to neviděl. To takže... ti doporučuju teda, uh -huh. protože je to vloženě blízký příbuzný člena vedoucího sboru. Uh -huh. uh -huh. A ten byl vyloučený, že je gay, a pak jako byl nějak osamělý, nedařilo se mu, protože byl vyloučený, přišel, tam je to i že ho jeho vykupnou, i z baráku, že jo, v Americe. Mm -hmm. uh, no no jeho, a on pak hlavně. napsal dopis a tam to jako nějak vysvětluje, ona o tom píše, ta jeho sestra, která kvůli tomu odešla od svědků. A opravdu ta byla příčina, no, to vyloučení Jej. a ten tlak na něj vlastně za tuhle orientaci. Je to otázka, no, jako. Tam jde už opravdu o život, jo. No, jasné, v některých určitě, věcech. No, jo. určitě. Ty vlastně seš nějaký a tvoje vidina do budoucnosti, pokud bys nechtěl to změnit rapidně, tak je se zapírat? Tak, tam jde ještě o to, že nejde jenom o to, že jsi vyloučený od těch lidí, ale ty máš zvnitřněný to, že jsi před Bohem špatný. Jo? A to je další věc. Ještě, Takže ty se ničíš vnitřně, ty si vlastně no. jako e, tímhle tím způsobem mají těžký. No. A to vím, uh, vím vlastně tady v té oblasti, Karvina, TriNet a takhle. Uh, jsem znal spoustu lidí a prostě jsem přesvědčen o tom, že někteří tu jinou orientaci mají, jo? My, Protože to prostě někdy sále, jako z toho člověka, jako z toho jednání a takhle. A mě to vlastně jako svým způsobem líto, že, že se musí jako musí se trápit, si myslím, ti lidi, jo? A navíc další věc je ta, že oni jsou jiní trošku hlavně u mužů to nevidět, jo. A na jakoby ostatní je neberou, protože na ně působí právě divně. Jo, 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 jo. Takže on se ani cítí, necítí přijatý ani, v tom svém společenství. Jo, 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 to tak je, no. Jsi tak, jo. Hm. Takže, jo, určitě, no, to, to může být obrovská, jako Obrovský důvod pro, pro tyhle ty myšlenky, no, když, když má někdo jinou orientaci. Ale třeba myslím si, že i, i to vyloučení dělá velké, velké paseky mezi, mezi, mezi lidmi, co se týče toho psychologického stavu. Ty jsi to vlastně zažil taky. Já to zažil. Ten první rok, byl fakt těžký, mně se vlastně i rozjeli jako úzkosti, těžký, panická ataka a takové věci, mm -hmm. které jsem do té doby až tak neměl. Mm -hmm. Ale zase na druhou stranu, když to překonáš, tak pak jako se no. Ale je to silnější. Ale je to opravdu, není to, je to jedna z, uh, ono se zdá, že oni nic moc nejde, že jo? tak se s tebou nebudou bavit. Ale ty přicházíš o veškerý svý sociální kontakty a je tam i ten pocit toho, jako opravdu, uh, dřív jako v historii, když tě vyhnali z kmene, tak ti šlo o život, se uživit, no. potřebuješ ty druhý no. kolem sebe, jo. No. A opravdu to tělo na to reaguje, proto třeba i ty úzkosti a tak. Jo, že opravdu je to ohrožení života. Jo, takhle to máme někde v tom pradávném mozku. Jo, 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 jo. Jo, a opravdu to spustí, je to trauma. Jo, takže to spustí opravdu různý reakce. Každý člověk to má trochu jinak, ale rozhodně to pro ty, to jsem si ani jako starší neuvědomoval, tak oni starší jsou amatéři. Teď je nechci urazit, dělej to upřímně, ale nevědí nic o psychologii, o prožívání člověka, o tom, jak řešit. Dneska jsou, jako kdyby chtěli, tak je spousta jako odborných jako rad a pomoci jako pro lidi v různých situacích, tak se z toho mohli poučit. Ale tahle společnost je dogmatická, fundamentalistická a drží se prostě něčeho, co je tak starý, že to v dnešní době už prostě nemůže fungovat. To je můj názor, aspoň teda, no. Starší v podstatě na pastýřský, co ti poradí? Uh, no to mi řekni ty. <laughs> jsi to nezažil nikdy? Uh, Pastiřskou jsem zažil, ale už jsem mi nebral vážně. Jo, no, to už bylo pozdě. No. Byl <laughs> Já už jsem. No, poraděj ti. Choď víc do služby. Jasné. Uh, studuješ si, málo si studuješ, tak si pořádně studuj. Rozímej, Rozímáš. Nerozímáš. Ale to jsou tyhle ty základní rady. Ano, ano. A na ty schromáždění, i když se teda necítíš, modli tak se, se přemož a choď a modli se. Modli se. No. Nic si ale ono to nefunguje. Jo. Ta služba, tu, tu, tomu se říká jako i, i Balgin, jako, jo, že prostě jako víc, pracuj, no. víc pracuj, ono to člověka rozptýlí, přijdeš na jiné myšlenky, no jo, pak do toho stejně spadneš, ale to tělo vyčerpáváš dál a dál a ta psychika a tak dále, jo, to všecko, jako to tím nevošulíš. Takže to jsou rady, které nefungují. A navíc modlitba. Dejme tomu, modlitba může pomáhat jako nějakým způsobem. Ale zase je otázka, jestli, uh, jak funguje a tak dále. Jo? Jestli to není nějaká jenom vnitřní nějaká psychohygiena a tak dále. No, tak většinou mě na, na modlitbu teda nikdo neodpověděl. Jo? Druhá věc je, že když prostě, jako jasně, to se nestane, že by někdo při, musíš přiletěl jako, anděla přiletěl anděla zachránit. jako s někým fakt mluvíš. Tak, tak. Jo, a, mluvíš a no, když ty... tomu věříš, Ono něco se děje, jo, třeba. Jako. Možná někomu, jo, mně teda se nikdy nedělo. <laughs> Některý, Já vím, že některým se opravdu děje hodně, jo. Uh -huh. A e, těžko říct, jako já tu otázku, jestli Bůh nebo Bůh, nechávám otevřenou pro sebe. Uh -huh. Myslím si, že hodně z toho dělá naše vědomí, podvědomí, nevědomí. E, ano, to tak, jsou všechno tak, tak úžasné, jako schopnosti toho našeho mozku, že o tom víme prd zatím, ale. E, Každopádně některé z těch věcí fungují, ale rozhodně to není cesta, jak se dostat z deprese, chodit víc do služby. A to, no tak co ne se ti děje ve službě. Jako většinou dvě hodiny chodíš a posloucháš jenom uh, reakce, jak máš odejít. A to je to, to málo kdy se ti stane, jako tady, tady, u nás, prostě třinci na Karvine, kde jsme, kde, kde jsme, byli jsme, já už nejsem, naštěstí, ale to je prostě, to, to nikoho už nezajímá. Fakt, to, když se s tebou někdo zastaví a s tebou chce mluvit, tak jako to, to jsou výjimečné případy, jo. Takže ty musíš mít vlastně ještě i, i v té službě silnou psychiku, aby si neustále zvládal. Překonával neustále ten odpor. Odlít, ale... hmm, to určitě. No, takže... A oni ti tam pošlou vlastně jako se vylečit. Tak, <laughs> tak to nedává smysl. Tak. No. No. Takže uh, já bych, abych se teda trošku vrátil. Uh, ty se teda zmínil o tom, že píšeš články, že jsi vlastně blogér, i proto jsi tady přišel, vlastně protože tvým cílem i psaní je vlastně pomoci lidem se z toho dostat. Jo. Vlastně máme stejné cíle, dá se říct, jo? Akorát já to dělám prostě takhle přes, přes YouTube, že jo? A, a já děláš... postaru ještě píšu. A, a všechno je potřeba, protože prostě... Jsou, je různá, jak bych to řekl, nabídka a popsávka. Cílová skupina. Přesně tak, jo. Mm. Takže já jsem strašně rád, že jsou tady prostě lidé jako ty, protože. No, já ti to toho řeknu Prostoru je strašně hodně pro tuhle práci. Já ti to řeknu tak, já se líp soustředím, když něco píšu, mm. si to promyslím, než takhle, jako třeba do videa. Toho si vážím víc, protože to přijde mi hrozně těžký. Chápu, upřímně, některé videa mi trvaly možná déle, než kdybych to napsal. <laughs> jsem to nahrával. Jo, křikát, jo, jo, umím si to představit. No. Takže, takže jo, máš pravdu, že to psaní je takové, že u toho můžeš přemýšlet. Ty už si vydal, já nevím, kolik, 15 článků asi? Ani no? nevím, no nějak. nějak. Nějak tak. Já jsem si teda ty články, teda ne všechny, úplně, úplně že bych si do podrona pročetl, to ne, ale na některé jsem se teda zaměřil. A... Já bych teda teďkom vždycky vytáhl nějakou větu nebo nějaké věty, které jsem napsal a můžeme to nějak rozvést, protože si myslím, Dobře. že jsou zajímavé mm. a budou zajímavé snad i pro diváky. Takže, máš tady článek, který se baví o Vánocích nebo o svátcích. Tak to byl poslední. To byl poslední a já ho vytáhnu nebo vytáhnu teďkom něco z toho článku, protože vlastně Vánoce byly nedávno. Že jo, dva týdny zpátky, tři týdny, dobře. Ještě si to pamatuju. <laughs> ale s Vánoční stromky ještě svítí některým. Takže, píšeš, ne, děti bez Vánoc v sektě netrpí, ale jsou okradeni o kontext s okolním světem a o zdravý pocit náležitosti se všemi ostatními. Je to sobecké, narcistní a toxické. Uh, já s tím naprosto souhlasím, já to chápu, teď už to chápu. Mm -hmm protože Vánoc se Vánoce dlouho neslavil a teď je díky... No a trpěl jsi, jenom tak, abys mi řekl. Popravdě ano, a na škole nejvíc. Na škole nejvíc, pak když už jsem v 19. vlastně nestudoval, tak těch 10 let jsem jako nějak neřešil. Prostě. No já to tady jako píšu, že moc netrpěj, když v tom vyrostou odmala, já jsem aspoň to tak prožíval, tak já jsem jako s tím byl nějak srovnaný a... Z do určitý míry mě je trochu vadilo, jako, že to je jako na povel a tak. A ale myslím si, že jako vážnější je to, že prostě je to oddělení od okolního světa. Jo. A to je prostě rys, rys sekty, jo. je to rys prostě kultu, že prostě se snaží zpřetrhat tvoje pouta s okolním světem. A tohle je jedna z cest, čo? veškerý veškerý všechno, co se slaví, co se neslaví. Uh, kamarádice se smíš jenom uvnitřboru. Vždyci, uh, manželku, můžeš jedině, z věřících a tak dále. Ale těch způsobů. Jak, z věřících svědků. Z věřících svědků ještě příkladný, jo? Věřící neznamená, že no, no, spoustu diváků může být věřících, ale tak. svědek je jediný svět. Není věřící, věřící tak. jako věřící. <laughs> tak, tak, tak. Jo? Takže ta společnost se odděluje od okolního světa. A myslím si, že spousta těch jako. V takových specialit svědků jehových vzniklo jenom kvůli tomu, aby se oddělili, aby byli jiní. Že to prostě velmi dobře ten tenkrát vymyslel, a hlavně to byl život ten Rutherford, který mm, mm. Jako to dost jako oddělil od ostatních církví křesťanstva. Svědkové jsou úplně jako samostatný proud něco jako mormoni, ano, takový dost ano. Jako specifický. Že? Ty jsi v tom článku psal o tom, že svědkové to chtějí těm dětem jako nějak vynahradit, teda, nebo že to říkají, mm. tak to můžeš rozvést. No já jsem to, mm, za mých let se to ještě jako by se to říkalo, jako že si dáváme dárky po celý rok, jako ne, že bych nikdy nic nedostal, jo, ale že by vysloveně byl nějaký dárkový den, nebo to, to ne. Ale já vím, že dneska už docela, jo, jo, že už ty rodiny tam aspoň u nás tam v okolí, že jako opravdu udělají, naplánujou, budeme mít tehdy a tehdy dárkový den a dají nějaký dárky. Takže zase už je to někde jinde, než, než mm -hmm. tenkrát, ale za nás třeba se to asi moc nepraktikovalo. A ty si třeba jak prožíval jako to vánoční období, když jsi byl malý? Nebo... Ale mě opravdu to nějak nechybělo, no. takže já jsem v tomhle asi trošku byl jiný než ty. Mm -hmm. Takže já jsem jenom ten, jo, ten stres té škole, jo, ty, kdy se bude co kreslit a jestli to smím, nesmím, tak to je teda docela jako drsný. Na to dítě je to docela velký tlak, jako, Aby, aby teda nezradilo toho boha v úvozovkách, a zároveň jako to nějak ustálo, že? protože prostě myslím si, že to není zdravý pro děti. Děti mají být v prostředí, který je, jako je přijímající a ne který je jako nějakým způsobem ohrožuje nebo... Přišli uh. za tebou někdy prostě členové sboru, že chtěli pomoct třeba jak nasměrovat dítě jako v rámci třeba těch svátků, jak, jako si třeba nevěděli rady, nebo, nebo to, to, ne. nikdy neřešilo. to ne, asi no. no že většinou ty rodiče to Oni no, se to spíš ty rodiče předávají mezi sebou, ty rodiny jo, různě, jo, jo. ty zkušenosti nebo tak, no. A když se ti třeba nestalo, že by nějaký svědek něco slávil a ty jsi to musel řešit? Tak jo, když si chtěl nějaký ty perličky, no, tak jo, tak, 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 tak přijde prostě udání v uvozovkách, že sestra prodává vánoční kolekce ve stánku, no, ale to jsou takový jako absurdity i pro ty starší, jo. Že Takže tady... to, se ti stalo? No, kdysi, kdysi, teď jsem si vzpomněl, <laughs> jako, že, jo, No ale to ani ty starší neřešej, že jo? Protože ona jako prvoplánově tě tam prodává celý rok a že tam no, jasný, prostě chvíli má i nějaký ale Vánoční... Ale přišlo udání. Ale děk přišlo udání. Nikomu se to nelíbilo. Uh -huh. no. neměli, nebilo, se to nelíbilo, A se tam kdo? Jo, konkrétní člověk no. přišel, a... ale a oni tak jsou k tomu vedení, že jo, ty světkové, aby jako si vzájemně dělali takovou policii, že jo, děk duchovní. Děk. To je taky taková hrozná, hrozná je, věc, no, jo. No.